Dobrý den, vítám vás v Linuxu, prezažádečník, a dneska si ukážeme tady k, zase jenom malý typ. Někteří možná vědí, a možná někteří ne, a právě proto ty, co nevědí, tak vám tu chci jenom představit balíček, který obsahuje i MS fonty, tedy fonty, které můžete znát z Word a které pak jako můžete si nainstalovat v Linuxu, a tím i ta kompatibilita mezi jednotlivými dokumenty psané různým písmem by mohla být právě teoreticky lepší, nebo kdyby vám nějaký z různých fontů chyběl. Nejsou tu všechny fonty, zde můžete vidět, že je tu výběr jednotlivých fontů, a máme tu některé populární. Třeba Arial je celkem populární, Comic Sans je populární velice, dejme tomu, Zvláštním způsobem, někteří ho nenávidí, a někteří, které to moc nezajímá, a tak ta typografie, tak jsou třeba za ní rádi, za Comic Sense, nevím. A mám tu Comic Sense, je to známé písmo, špatně většinou odnocené, ale OK. Pak tu máme Times New Roman, což je taky celkem populární písmo. Minimálně tyhle tři populární, tu jsou plus, ještě některé. Další navíc tu jsou. A takže ty si můžete nainstalovat. Musíte samozřejmě kvůli copyrightu a tak, musíte souhlasit samozřejmě s eulou, kterou vám předhodí. Takže pokud vám se příčí eula, která se vztoje k těmto písmům, tak samozřejmě to si opravdu nemusíte instalovat, ale kdybyste potom hrozně moc to užili a Ula by vám nevadila, jaká tam je, tak si ji nainstalovat můžete. Já jsem si to nainstaloval, ne že bych tyto písma používal, ale v rámci tohoto videa samozřejmě. Takže tady máme nějaké ty fonty. Když si je nainstalujete, normálně souhlasíte s Eulou, což vám vyskočí, tak tady mám třeba LibreOffice, kde si normálně můžu napsat něco, a máme tady něco napsaného. A stejně tak se můžeme přehodit písma a vidíme, že tady už, já už jsem si to zkoušel, máme i právě tyto písma, které se nám tam automaticky přidali po tom, co jste si to nainstalovali, tento balík. Takže teď máme ten nechválně známý Comic Sense. A pak, já nevím, máme tu tam New Roman, Máme tu Arial, myslím tam bylo, že jo, ten je tam a taky A tak dále, takže Normálně se nám tu objeví písma Můžeme tu psát těmi, co tu máme, nebo si můžeme prostě použít ty Defaultní písma, co máme v Linuxu Všechno to funguje dohromady a Je tu prostě jsou tu různá písma a mezi nimi i ty, které jsme si doinstalovali. Takže tu máme ty všechny populární, které jsme si doinstalovali. Uh, Arial Black tam byl taky, myslím, navíc. A, takže zkrátka písma se nám tam objeví. Otázka je nebo jestli jde vůbec sehnat Garamond písmo. Garamond se používá v justici celkem hojně u nás a je to celkem blbý, že nevím, jak, jak si legální cestou dostat do uh, Linuxu Garamond, protože nevím o tom, že by to bylo svobodné písmo, které by se dalo někde stáhnout. Pokud víte, kde bych mohl jaksi legálně si pořídit Garamond, abych nemusel dělat ty méně legální věci nebo respektive jak by se to dalo, aby samozřejmě já bych nedělal nelegální věci znáte to, ale pokud víte, jak to udělat legálně, získat Garamond, třeba pro lidi, kteří studují právo a zajímají se o justici nebo dělají v justici a kteří Garamond potřebují je to takový vendor lock trošku až a tak jestli to jde nějak legálně získat a používat právě i na Linuxu da, tak mi řekněte vím, že nějaký Open Garamond od samozřejmě Google vytvořený ale přeci pořád je to Open Garamond a nevím jak hodně by to bylo kompatibilní a jestli by se to vůbec v justici a u studentů, kteří právě studují justici, tak jestli by to vůbec bylo průchodné, něco takového. Každopádně to bylo jenom takové finální zamyšlení. a to je asi tak pro tento díl vše. Zkrátka máme tu máme tu fonty a pokud sou, souhlasíte s Aulou, tak si můžete některé fonty, které máte v MS Wordu dostat i do Linuxu a dostat třeba do LibreOffice a to je asi tak to hlavní poselství. Takže se zatím mějte, doufám, že pro někoho ten tip užitečný byl a se na vás budu těšit zase příště, takže zatím ahoj.